Hokej to není jen Extraliga a VSM Liga, to jsou další desítky menších a malých klubů. Jak se tam dělá hokej, jak se tam pracuje s mládeží? Někde to jde hůř, někde dobře. Tak jako třeba v Černošicích. Uvítá vás tam útulný stadionek a spousta lidí, kteří mají hokejové srdce. Bez něj by to nešlo. Způsob, jak funguje náš klub, na bázi částečné dobrovolné práce. Jinak bychom asi fungovat nemohli. Čerpáme všechny možné dotace z ministerstva školství, dostáváme peníze od Svazu ledního hokeje, dostáváme i nějaký příspěvek od města, ale musíme si na provoz zimního stadionu a na fungování klubu také opatřit peníze sami. Historie černošického hokeje je velmi dlouhá, začíná vlastně v roce 1936. V 80. letech se potom tady na místě toho původního plácku, kde se léta hrál hokej, postavilo kluziště s umělou ledovou plochou a v roce 2002 se hala s pomocí dotace z ministerstva školství zastřešila a od té doby vlastně začíná kapitola seriózního černošického hokeje. Pokud vkročíte na zimní stadion 6000ových Černošic, které leží kousek za Prahou, a dáte se do řeči s šéfy klubu nebo trenéry, okamžitě přestanete přemýšlet o tom, že svého synka budete vozit někam dál, do věhlasnějšího klubu. Nám sem přijde každý rok tak 30 dětí v průběhu celé sezony a z těch 30 nám tady takových 15 pro tu danou věkovou kategorii zůstává. Na to, abychom ty děti sem přilákali, tak samozřejmě musíme toho dělat poměrně dost. Musíme jít do škol, musíme jít do školek, musíme mluvit s lidmi, musíme dělat reklamu, kterou jsme taky dřív nedělali. Ale samozřejmě úplně nejlepší reklamou je doporučení. My jsme začali dělat statistiky a zjistili jsme, že se nám začalo 3 roky zpátky, že se nám daří udržet až 80% dětí, co začnou chodit vlastně do přípravky, to znamená předškoláci. Když jsme s tím nepracovali tímto způsobem, tak jsme měli vlastně, nám zůstalo 60%, to znamená, byl obrovský odpad. Jo. Děti ale rozhodně nechodí tolik jako dřív. I tady tedy uvítali náborovou akci v rámci svazového projektu Týden hokeje. Rodiče i děti dostali unikátní příležitost seznámit se s ledním hokejem a vytvořit si svůj první hokejový zážitek. Zatím se mu to líbilo, z ledu jsme ho nemohli dostat moc. No. Brusa si tady půjčil, dres tady dostal, rukavice, řekli, že ty, co má, ty nejsou úplně dobrý, tak mu taky půjčili. Chrániče na kolena měl vlastní, ale ty se jako chce jiný. No. Ty děti vlastně nejsou zvyklí si něco vybojovat, všechno rodiče jim všechno dneska v podstatě přinesou na stříbrném podnose. Je jich míň vlastně pro ten samotný výběr, jo? Protože ta rozstříčenost je aktivit je mnohem větší. Starší syn nebo nejstarší už sem chodí rok a půl, začínal v náboru, teď je v první třídě, takže vlastně jsme to měli z první ruky, ty informace. No. A byly plakáty ještě teda a už dopředu se o tom mluvilo tady. Černošice mají tým v každé věkové kategorii, jsou na to patřičně hrdí a tým bojuje v krajské lize. Naše ambice bych chtěl minimálně zopakovat minulou sezonu, která dopadla výborně, náš malý klub se dostal až do finále, což byl velký úspěch. Cílem je dostat se do playoff a pokusit se dojít co nejdál. Kdyby opět bylo finále, bylo by to fajn, ale je to těžký, soutěž je vyrovnaná, těch kvalitních soupeřů je spoustu. Pokud má někdo hokej v srdci, tak jsou to lidé kolem klubu SK Černošice. Vědí přesně, kde je jejich místo na hokejové mapě. V budoucnu by rádi vychovali pár hráčů pro extraligu. S podobným zápalem a vášní by to neměl být problém.